Žovka Orangutanová, Květoslav Slon, Karolina Mišová, Emil Tučňák a jejich další kamarádi. To jsou zvířátka, která se v úspěšné pohádce opět vracejí do Zlínského divadla. Opici Žovku si tady totiž děti zamilovali už před 8 lety. Nerozlučná parta se ale objeví v novém hereckém obsazení. Režie se ujal stejně jako před lety Dodo Gombár, tentokrát s asistentkou Terezou Říhovou. Nové to bude především tím, že představení bude mít tři nové herce. Honzu Řeznička, Marii Vančurovou a Markétu Kalužíkovou a k jednotlivým písním vlastně Hanka Geržová vyrobila nebo vytvořila nové choreografie. Žovka je chytrá, sympatická, spravedlivá a vynalézavá opička. Kromě toho, že dovede vymyslet nejednu báječnou zábavu, umí také vyřešit kdejakou zapeklitou situaci. Je to taková šéfka prostě party v zoo a myslím si, že si tak jakoby užívá prostě to, že je tam tak jako nejchytřejší a že ji tak všichni poslouchají a že se mají rádi. Maškarní, maškarní, maškarní ples, bude tu dnes. Maškarní, maškarní, maškarní ples, bude tu dnes. V pohádce Opice Žovka se děti a jejich doprovod mohou těšit na dva zábavné a napínavé příběhy. Nejprve uvidí, jak Žovka pořádala maškarní ples, v tom druhém odhalí zloděje.